Dobrý den, vážení diváci televize Metropol. Zdravím vás ze studia Evropského parlamentu. Mým dnešním hostem je velký to člověk postavou, ale z velice malé země. Tou zemí je ostrov v Karibiku, ostrov Aruba. Mým hostem je Juan Jiraskin. Vítejte. Děkuji. Malý ostrov Aruba leží pouhých 20 kilometrů od jihoamerické Venezuely. Jeho pláže omývá Karibské moře. Je to zkrátka ideální místo pro atraktivní dovolenou plnou slunce, sportu a zábavy. Juane, právě jsem divákům naší pražské televize říkal, že jsi velký chlap. Ale pocházíš z velmi malého ostrova, který má asi jen 100 000 obyvatel. De una isla muy pequeña, que tiene solo 100.000 habitantes, más o menos. ¿Es así? Ano, to je pravda. Jak se žije na takovém ostrově? Když si člověk zvenčí představí těch 100 000 lidí, obvykle se zeptá, jestli se u nás nenudíme. Můžu říct, že se nenudíme nikdy. Máme toho spoustu na práci. Jsme malá země, ale musíme dělat vše stejně jako země velké. A jako členové parlamentu musíme čelit mnoha výzvám. Tady v Evropském parlamentu máme 736 poslanců. Kolik jich je na Arubě? 21. 21, to je mnohem lepší. Myslím, že je tak snaží dosahovat kompromisů. Nám se zdá, že ne, ale mezi 736 poslanci to bude asi trochu jiné. Připadá mi, že se u vás dělá skutečná politika. V Evropě se dělá politika hlavně přes média, která mají velkou moc. U vás si na své politiky můžete sáhnout, že? Ano, to můžeme. U nás jsou také média důležitá. Kromě těch běžných je to ale také Facebook, Twitter a různé webové stránky, sociální sítě. Ano, jsou velmi důležité. Díky nim jsou lidé na klasických médiích méně závislí. Přesto jsou klasická média důležitá. Důležité jsou ale také osobní vztahy. Například se u nás na venkově lidé často navzájem navštěvují. Jsme malá země. Jako Britové, anglosaský styl. Ano, osobní vztahy jsou v tak malé zemi důležité. A často, když probíráš určité téma, tím můžeš nějak ovlivnit někoho, koho znáš, ať už pozitivně nebo negativně. Je to velmi přímé. Tedy nejen, že sbíráš něčí hlasy, ale zároveň za ty lidi cítíš odpovědnost. Ptal jsem se tady v Praze mnoha lidí, zda vědí, kde leží Aruba. A většinou říkají, že leží v holandských Antilách. Ty už jsou ale věcí minulosti. Máte dosud nějaké vztahy s Holandskem? Ano, stále jsme součástí holandského království. Do něj patří Holandsko, Aruba, Curaçao a San Martín. A dříve se mu říkalo Holandsko a holandské Antily. A Aruba se rozhodla osamostatnit. Ano, v roce 1986 jsme z holandských Antil vystoupili a stali jsme se nezávislou zemí v rámci holandského království. Jsme spokojeni s našimi vztahy s Holandským královstvím, Evropou a Jižní Amerikou, i když jsou trochu zvláštní. Je to tak? Jsme kolegové z parlamentního shromáždění Latinské Ameriky a Evropy. Jak se na to díváš ty? Já mám například kolegy, kteří jsou evropskými poslanci a jsou z francouzského Reunionu, a ten je součástí Evropské unie. Aruba členem Evropské unie není. Je to pro tebe výhoda nebo nevýhoda? Je jistě trochu zvláštní, že jsme součástí Holandského království, které je součástí Evropské unie. Já sám mám evropský pas,
Ale neplatí u nás evropská pravidla. Děláte si vlastní zákony. Na shromáždění Eurolat se někdy cítím trošku divně, protože nejsem ani jedno, ani druhé. Můžeš tak být prostředníkem. To může být často mnohem lepší. Na Arubě by mohlo být sídlo Eurolatu. Když se budeme bavit o hospodářství, z čeho žije Aruba? Z turistiky. Myslím, že jsme z hlediska závislosti na turistice druhou nejzávislejší zemí na světě. Závisí na ní více než 70% našeho hospodářství. A určitě těžíte z blízkosti Latinské Ameriky ke Spojeným státům. Ke Spojeným státům, hlavně ale k Venezuele a také k Evropě. Kolik kilometrů je do Venezuely? Myslíš vzdálenost? Ano, vzdálenost mezi oběma zeměmi. Asi 20 kilometrů. Takže se to dá přeplavat. Dá a taky se to už stalo. Nejsou tam žraloci? Ne, myslím, že už je vyhubili. Ty jsi to už přeplaval? Ne, ale rád bych to zkusil s kajtem. Dělám kitesurfing. Spousta lidí už takhle přeplula z Aruby do Venezuely. Je to opravdu kousek. Kajty, takové surfové prkno s padákem. Přesně tak, jen abych to vysvětlil divákům u nás. V naší zemi to není tak známé, nemáme totiž žádné pláže. Aha, protože jsme uprostřed Evropy. Mimochodem, už jsi navštívil Prahu? Ještě ne, ale rád bych se tam podíval. Vím, že ty jsi Arubu navštívil, bavili jsme se tam spolu. Navštívil jsi také arubský parlament. Díky, že jsi tamním poslancům vysvětlil situaci tady v Evropě. Byl jsem nadšený. Výborně si to zorganizoval, protože byla přítomná absolutní většina poslanců. 9 poslanců, pokud si dobře pamatuji. Zastoupeny byly všechny politické strany. Jak se na Arubu dostanu jako turista z Evropy? Pokud bychom chtěli českým turistům Arubu doporučit, kudy se cestuje nejlépe? Přes Španělsko nebo přes Holandsko? Nevím, jaké máte spojení od vás, ale z Amsterdamu létá společnost KLM na Arubu každý den, takže je to podle mě asi nejlepší způsob. Rád bych se tě zeptal na něco velmi konkrétního. Jasně, ptej se. Kolik měří Aruba? 30 kilometrů. 30 kilometrů. A přistávací dráha tvoří významnou část ostrova. Ale i velká letadla se tam bez problémů vlezou, buď bez obav. Také vím, že máš velkou rodinu. Kolik máš dětí? Mám 3 děti. Mají 9, 7 a 5 let. Taky se věnuješ obchodu. Jsi členem obchodní komory. Předtím, než jsem se stal před 2 lety poslancem, jsem byl předsedou obchodní komory Aruby. A taky jsem byl ředitelem jedné automobilové společnosti. Když jsem vstoupil do politiky, z těchto funkcí jsem odešel. Stejně jako ty si myslím, že je rozvoj našich zemí velmi důležitý a nechtěl jsem jen tak stát a přihlížet. Proto jsem vstoupil do politiky. Máš pocit, že teď Aruba zažívá složitější období, nebo je tam spíš klid? Třeba vzhledem k hospodářské krizi ve světě i v Evropě, nebo kvůli situaci ve Venezuele. Finanční a hospodářskou krizi jsme pocítili velmi silně. Myslím, že jsme byli jednou z nejpostiženějších zemí. V letech 2009 a 2010 kleslo hospodářství o 15%. Postihla vás tedy spíše krize v Americe? Ano, americká krize, protože v turistice jsme ze 70% závislí právě na Spojených státech. Takže nás krize zasáhla opravdu silně. A zbylých 30%? Jsou to státy Latinské Ameriky, hlavně Venezuela, Holandsko, Evropa. V současnosti roste množství brazilských turistů. Je to rychle rostoucí segment trhu. Rád hraji plážový tenis a lidé v České republice vědí, že jsem byl jedním ze zakladatelů plážového tenisu u nás. Hraje se na umělých hřištích, protože pláže nemáme. Vím, že Aruba se nyní snaží přilákat hráče z Brazílie na jeden významný turnaj, který se koná každý rok v listopadu. Aruba jugar un torneo muy importante que se juega cada año en noviembre.
Ale vrátíme-li se k situaci v sousedních státech. Ovlivňuje vás přímo či nepřímo situace ve Venezuele? Ano, protože Venezuela pro nás byla druhým největším trhem, hned za Spojenými státy. Situace je také složitější kvůli devizovým omezením. To, že bolívar dnes není k dolaru volně směnitelný, nám komplikuje situaci. Vím také, že máte nižší daně, a tak k vám jezdí lidé na výletních lodích na nákupy. Ano, jezdí se k nám na nákupy, i protože u nás nemáme regulaci. Je zde velký výběr a všechno se dá sehnat. To je oproti Venezuele velký rozdíl. Takže dříve Venezuelci jezdili na nákupy a dnes už nemohou. Mohou, ale mají limit. Myslím, že $1,000, které si mohou vyměnit za oficiální směnný kurz. Při cestách do Spojených států nebo jiných zemí si mohou vyměnit mnohem víc peněz než při cestě na Arubu, což také ochromilo naši ekonomiku a bylo částečně jedním z důvodů našeho hospodářského poklesu. Co je momentálně na Arubě diskutovaným politickým tématem? Důležitým tématem je dnes oživení v oblasti turistického ruchu. Vidíme, že je nutné hospodářství diverzifikovat. A protože jsme součástí Holandského království a Evropy a zároveň jsme zemí Latinské Ameriky, chceme naší strategické zeměpisné polohy lépe využít. Zejména ve vztahu k Holandskému království a Evropě a diverzifikovat tak naše hospodářství. Vytvoříme tím třetí pilíř naší ekonomiky, který našim občanům zajistí lepší kvalitu života. Je to velmi důležité, protože za posledních 20 let jsme sice rozvíjeli turistický ruch, život lidí se ale mnoho nezlepšil. Hospodářství rostlo, rostl ale také počet obyvatel. Pro všechny Pražany to tedy budíš pozvánkou na dovolenou na Arubě. Mají zde skvělé služby. Ty nejlepší nebo jedny z nejlepších v celém Karibiku. A já zopakuji ještě jednou mé pozvání do Prahy, kam jsi srdečně zván. Děkuji. Díky, že jsi přišel k nám do studia. Díky za pozvání. Vážené dámy a pánové, toto byl velice speciální host velké postavy z malého ostrova v Karibiku, Juan Juraskin.